Takže dobrý den, dámy a pánové, dneska to hraju hru Roblox, jo, asi jak všichni vidíte. A hraju takovou koní, tam, kde musím nejvíce s tím koněm, jako já nemám úplně koníka, ale to vám ukážu skoro, za chvilku. Ale teď vám řeknu ten začátek nejde, mi to málo teď spadlo, tak se nedivíte, ale co jsem chtěl říct, že já jsem tady tento, co skáče, mám pety 120%, potom 90krát, což je Amethyst, King Slime, a potom ještě Demonic Axolotl 80%, King Slime, já vám je nebudu říkat všechny, jo, ale no, teď jdeme na to, takže ukážu vám prvně tu sílu. Ji blbě asi vidíte, ale já vám to přečtu, kolik mám. 930 milionů a něco. A vinu mám 3 miliony 222 něco tisíc. Přes tolik. A mám, jo, možná si říkáte, co to mám na zádech, jo. To je taková holka prostě, která mi bude dávat spítku, viny, všechno, co v tom potřebuju a tak. A teď jdeme na mého bráchu. Čus. Takže jak tady vidíte, že hraje taky se mnou Roblox. Ano, je tady tato kravička. Ne, kecám. Ale má síly 9 milionů a půl. Jo, já mám teda síly tolik a vinu. Jo. Eriku, já mám více, já mám o 9 bilionů, Co? Ukaž pety, dělej. Dělej. No a Jako tohodle jsem mu dal. Nedal mi ho nikdy. Tohodle má od sám toho 80% teda. A 11krát a tak různé. Jo, můj brácha má počítač, tady tento, novej. Od Ježíška. Od Ježíška. A tohle je moje virtuální realita. Já jsem dostal od Skibidi Ježíška. Skibidi Ježíšek, napište do komentářů Skibidi Ježíšek. Sigma, Skibidi Ježíšek.